Ach jo, bože, je to možný, zdravíme vás. A je to mapa Custom Hero Arena Defense. A máme tu skvělého Vajta, který hostuje tuto hru, my mu za to děkujeme. No, zdravím vás, ale to tak česko, co tady mě uslyšíte. co to je za ty buzeranty na těch tribunách, ty vole? Jeden z nich budeš ty, vole. Jo, já se tam taky vidím. Takový ten malý hajzl, to budu já. A Galvi, ty jsi tamhle ten rytíř, ne, s tím mečem, ne? Já nejsem žádný rytíř, ty vole. Já jsem zloděj, bandita a sráč. Jo, jo. Já ne, já jsem na tom trůnu, já jsem si dělal legraci. Aby to bylo fair a Dick nečítoval, tak přidáme random a bude random úplně všechno a bude to na hovno. Dobrá, dobrá. Počkej, až ti to hodí na meličku multishot, ale. Třeba to bude fungovat, co ty víš, jak ta hra je zabugovaná. Je hodně zabugovaná, co jste to vybrali? To se neví, jak moc je zabugovaná. No, když to tam jedou pro bugnu, ne? S tím medvědem, ne? Jaký buzerant má pomalej kom? A já to nejsem. Já jdu hrát, dejte vidět. Ty vole, co to je za guznu? Někdo to má na liště. Jo no, Galvi vole, prý z toho Facebooku. Říkám, já to nejsem, vole. Piče, to jsou kukoti, skurvení horďáci. Ty vole, on paří vovka. No, furt lepší než tohle. No, o vovku tvrdím, že je to píčovina, ale když vidím tohle, tak to radši půjdu na to vovko. Teda, vajte, jste u té těžký člověče. Vybírám ty menší píčoviny. Hele, tak jaká hra v dnešní době teda není píčovina podle tebe? Hej, v dnešní době žádná, ale teď nedávno jsem viděl ten Stronghold Crusader. To mi připomíná, že si to musím stáhnout. No. Já nevím, to byla. Ten nějaký Stronghold by jsme taky mohli zahrát, píču, jak jsme hráli minula. Jo, no Stronghold Crusader by se taky mohli někdy dát. Nějakou masičku. Hej, já to mrdám, vole. Nějaký buzerant zas, vole, naleštěnej svítí, vole, jak... Ty vole, spíš mě sere ten čurák, co vole, to nemá ještě načetlý. Jo no. Nějaký chcípák asi. Ty někdo mohl chlívnout a budeš takhle čekat ty ještě 5 minut, jo? Jo no, kretén jeden. Proč? Mají vyšší level, tak proč tady zasrajej kempy a nás tady likvidují, vole? Buzerant, ty. Nextr, vole, nebo Kubis, ne, počkej. Kubis tam nebyl, hele. Kubis tam 42. Jo, ale on to někdo... Takhle. Jo, Kubis to lívnul, no. On XP 42. To je piču. Ale Kubis ani nebyl v téhle místnosti. Jo, on tam nebyl tím... ani Kubis, ani Fizz, on tam... Je tam jako... Ninja Tour. Tak komu to trvá nejdíl z nás? Nexter a Ninja Tour, hele. Takže možná to je Ninja Tour, hele. Čurák jeden, hlavně že... Ale psal, go. Že si říkám, že odskočit, ne? Hlavně, že říkal ne, go, go, go. Hele, to tam je. No, hlavně, že to jde. Ono ho to vykyklo určitě, ne? Všichni jsou tady. Tak? No a dej Teams a já nevím, jak to funguje, takže asi Teams 2. Jak se nastavit i o Team Mod, nebo Team... Musíš popsat přesně to, co tam je a napsat jenom číslo. X? A ne, Mitro, no. Jo, X tam musí být taky, X mezera 2. Nebo 4, já nevím teď, jak to funguje. Jednička je Team Duel, we. Ale ne, tam jo, nahoře máš Number of Teams. Tak takže tým. Dáš 2 týmy asi, aby to bylo 3 na 3. Dva? No. Tým je, ale ty Arena 1, vole, Arena 1, jinou nedávej, ty. Jo, proč? No, protože Goblin nám tam padá nějaký bomby a nedá se tomu skoro vyhýbat. A vyhybat. Co Arena 2, to zkoušel jsi? Jo, teď to jsme dávali minulé. A tak Arena 3? Sračky. To jsem neskoušel a zkoušet to nechci. tak to zkus, dáme normál a pak příště dáme ten Goblin. A Day Life 40 a Team Mota se jí nedávej. To je zbytečný. 40? Stačí 30, ne? Co tam je? Dobrá. A dej Escape, když tak. Team Mod je vyplay, nevadí. Jedem. O, co jsem dostal? Ať už to běží. Ty vole, takovýho chcípák, ježiši šamana, log. Ty vole, co to má za spely? Luk Handy, já mám úplně vyjebaný stely, to je? To je úplně na hovno. Já to říkám, furt, že ta hra je na hovno, nikdo mi nevěděl. Já tady. Ty jsi to nastavil na hovno, vole. Když to na hovno hrá, vole.
nastavení má být... Hra je dobrá, ale nastavení je to blbě. Hmm. Ale Nexter tak... napsal repik, co mu to dalo, ještě horší. Ty vole, já jsem měl taky napsat repik, kurva. Nevíči, ty jo. Do prdele s tímhle tím humusem mám hrát, jo. Já mám na agility. Oh, fuck je. Pohyb rychleji. Hlavně, že mám na to, vole. Na zasranou magii. Jedu. Uchyl, já jsem dostal takový pytle sraček, že to není ani poštý. Tyjo, do čeho jste mě to přivedli, to chcete mě přivodit infarkt. To je pičovina tohle, tyjo, jak to máme hrát takhle. Nebreč, snaž se, Diku. Já tu hru nevybírám. Tu ani jsem si nestihl nic koupit. Ale z nějakého důvodu to nefunguje na ty týmy, což mě deprimuje. Team mod byl off, to si nevšim. Já ti to ještě říkal. Bude mi potěšení. Ano, nevím, ty jsi chtěl v týmu, mě to jedno. Já jsem nechtěl, ale mě se chtěl randu. Hele, co když cípnu? Máte nějaký lahvičky, jste si koupili. To už máš 40 životů. Když cípneš, tak ti ty vlny projdou, že jo? Ten zbytek. Jo, každý kolo chodí 15 creepů. On mi říká, že zabije ty hračka, no tak já nevím. Té ostří žízní. Dobře se nám povede. Už do mě řešou 4 ty vole, já chcípnu. A půjdou za mnou, když budou utíkat. Jo. Jo. A jakmile... Ale dole na jihu musíš sejfu. Za tím štítem. No ale jako projdou ti, že jo. No tak já budu to, jak v Diablu, běhat a střílet. Já bych chcípnul. Zůstaňte vedle zdi, cože, proč? Dobře se nám povede. Ty vole. Jakože skoro nikdo to nedává. No to je jen první kolo, vole. Běž, dingo člověče. Taž dingo. Třeba bych větší range. To dal. Zvíjněte, bastardi. Kde jsi, synchře? To dá. Tyhle čamana uchyla tady mám uznu. No to už ho můžeš rozmlátit, ne? Normálně nevím. Šaman je hodně namasanej, ty jo. Jo. Nepovidej. Když máš nahoru na spěr, je to k ničemu, že jo. Hned jsem tu, ty vole, doufám, že se to nerozeběhne. Rozeběhne. No. Hej, proč nestříš u zdi, Diku? O tom míň tě jich může hitnout. No jasný, ale já je nabíjám, ty mě by stejně umlátili, že jo. Teď už asi nevíš, mám spell, ale... A proč jsi předtím nedal spell? Šaman, vole... Teď já jsem měl tu audici. Běda, jak tě zklame. Jo. Běda, jak tě zklame, ty vole. Šaman úchylos. Ještě někdo zabijí? Už nikdo? Tak co si mám koupit, poraďte. Od té krabičky doprava jsou recepty, od té krabičky doleva jsou itemy. Jsou píčoviny, je mi to jasný. Co to píčově, nevím, to je jasný. Kdo půjde první? Mě by zajímalo, jak funguje tohle. Samá drahá kokotina. Kdo bude další obětí? No asi já. Tak jo, jdem do nich. Jdem do nich. Už jsem moc starý. No já jsem na to taky moc starý. Kolik mají útok? 89. Jsem do další level, tak budu v cajku. Bude mi potěšení. Dobře. Jasnačka, člověče. Tady máte aspoň nějaký, vole, kouzla, já tady do nich házím akorát ten boomerang. Jasnačka, člověče. Kdybys nějaký kouzla měl, jak ty by za to stál, jak by to možná stalo. Bude mi potěšení. Dobře. Bude mi potěšení. Běž, ty čuráku, no mě zablokujou. Dustingo, člověče. Bude mi potěšení. Ne, to tak na píču, jak to vypadalo, je to ještě horší. Ježíš, natáhnu brko zas. Já si taky, hele. Ono to jde hrát, jako dá se to. Já jim utek, jo. Žiju. Mně to přijde víc výrobný.
Vyrovnaný, jo? Když ti to hodí, někomu to hodí spely úplně na hovno, někomu to hodí spely, který má to vyblátí všechno, tak je to trošku nevyrovnaný. Lepší než nějaký kokot, aby si vybral furt ty samé spely, protože jsou nejvíc OP z největší OP postavou. Teď nemusí ani hrát. Záleží, jakou taktiku si zvolíš, ale. To byla tohle. Nad někým potřeš týden na vrch, vole, aby vole, si proštudoval všechny postavy, všechny itemy, jo? Jej, demente! Šamanois. Pro ty upař prdele, co to tady hrajou furt, vole, co to znají, vole, i na spamík poslepu, vole, i pozadu, vole, tak se jako nemůžeš konkurovat. No, utíkej, úchyle. Jasnačka, člověče. Děkuju. No? Hádám, že to nedáš. Ale dám. Mě to bude trvat půl hodiny. Tak to... To jo, a kdo umřel? Nikdo zatím. Nextr to asi nedá. No jako takhle jo, ale že na život ještě máš jo. Tady jsem nic nevydělal za to kolo, to je hrozný. Ale vyděláš. Jo, možná jedno velký hovno. Jasnačka člověče, co to je vole za spell, co mi to že to dává? Tedy víš o tom, že kdyby si skoupil 4 armory, tak to dáváš na pohodu. Já mám plus 6 armory a nedávám to na pohodu. No ale kdyby jsi měl takový ten shit of protection, já jsem to takhle hrál s tím, co máš taky. A měl jsem skoro ty samý spely. Ty k čemu mi ježíš, že za dementa dostanu víc goldů, ty vole. Já mám sebe audi, že za spell. Docela na hovno. Já mám spell, že dostanu víc život, víc goldů za dementa, jako, nebo skill, no to je mi úplně k hovnu. Já mám zase spell, že jsem rychlejší, no. To je... A ještě a víte, spell, co mi to u toho píše? A víte, co mi to ještě píše u toho? Level 1, 0 of the creeps, bounty, added as bonus. Takže první dva levely dostanu 0, když si dám do toho skillu, což je skvělý, což je úplně k hovnu. Level 3 dostanu 1, level 4 taky a level 5 taky, no tak na to si budu dávat další levely, ne? A ještě to stojí furt víc a víc, no tak jako, nechápu. Taková píčovina. Máš dobrý lifesteal, no. A ten regen si musím dát. 3 per sekund. Pokud na něj budu mít to, já asi nebudu na něj mít tohle kolo ještě, no. Co je 300 pade? No já mám 300, nebo tak něco. Nextr se na to vysral radši. Já se mu nedivím, hele. No to je jako o psychice docela tahle mapa. Řekni, co si mám koupit. No podívej se spíš na ty itemy, co bys mohl postavit a podle toho suči. Použij moji sílu. Jo. No já než to zjistím. No tam máš recepty na itemy, no. Inteligenci nepotřebuji, tam je k hovnu. I když jsem na inteligenci, to je úplně skvělý. No a než se stihnu podívat, tak už na mě běžej, vole. Já mám úplnýho kreténa, mě k inteligenci opravdu k hovnu. Jo, bejt inteligentní je k hovnu. Jo, má zkušenost. Je lepší bejt blbej, říkáš Galvio. Jo, zpíš. Bude mi potěšení. Podle toho se řídí. Blbost, vítězí. Bude mi potěšení. Dobře se nám povede. Počkej, mě tady zablokuju a chcípnu. Já nemám žádný plošný útok, což je úplně skvělý. Ale lepší, že furt chodí ty ich uchyláci, hustý spadlavý. Těch hlupáků. Sílej demente, já jsem si dá ten attack speed posranej, jsou další level. No, ale chtěl bych zaspěl, že to tak dáváš, tyjo. No, takovou to jak ta panda foukne a nevím, nějaký kouličky padají z nebe, je to docela na hovno, ale je to.
Zajímalo by mě, k čemu bude inteligence. Zvyšuje inteligence i útok spellů? Ne. Jenom damage. A kolik no, můžeš mít level? Jsou spellů, který to zvyšuje, ale jakože většiny ne. Jakože inteligence je tak k ničemu, no, pokud nemáš ten mana štít. Aha. Což nemáš, nejspíš. Jsou tady pak i ty, i archeři třeba, nebo takové. Jak archeři? Nebo jsou tady jenom míleři? Vždyť máš archera, vola. Ale ne, jako protivníci. Jo, jsou. To prděl, tak to byl v hajzu úplně. No, to hodně lidí z nás, no. To ne, tohle tahle hra moc dlouho netrvá, co? No, trvá dlouho, když to máš normálně nastavit. Bude mi potěšení. Ale Riku, nemůžeš říct, že to takhle není hratelný, je to úplně na pohodu. Ej, to říkáš ty, by teď to hodilo dobrý spely, vole. Ale mě to Riku... hodí spely, který se navzájem vyrušujou, že jo, to je... A je tady level maximálně kolik? 30, 20? Myslím, že 20, 20 nebo nějak tak. Maximum levelu mi zatím nikdo neobjevil, hádám. Jo, já už jsem měl předtím. Myslím, že 20, no. Dobře se nám povede. No tak co teď? Já se podívám znovu na ty recepty. Máš už jenom 20 sekund. Já bych potřeboval ten movement speed, tak to Boots of Speed, Gloves of Haste, kde to je? Ty movement speed chceš? Jo, to se mi hodím, utíkám před nima, že zatím. jestli ale budou archeři, jak budou prdeli. Teď možná budou nějaký. Ne! Jsou. Ty mě zabijou, uchu. No ještě si dej na sebe armor, demente. Oni se healujou, to je docela nepříjemný. Tak to nedám, no, tohleto. Jako já, kde bych to asi dal? Já to taky nedám, pravděpodobně. Já jich dám tak 5, vole, z 15. Ty dáš určitě víc, vole. Já už mám už ani půlku života nemám. Já mám 20 HPček, vole. Už mi procházej, dementi. No já jsem tu hej, jak svině. Dobře se nám povede. To je po mně, ty vole. Teď bude arena. Tak to mám životy v prdeli skoro. Když umřeš v aréně, tak dostaneš minus 5 životů a někomu to životů 5 přidá. Ty respektive vole. Tomu, kdo tě zabije. Tak to v aréně zabiju někoho, no. Určitě. Ty dal to někdo? Já to dal. Já jsem to dal a Ninja Turtle to dává. Zrovna ten, který to hraje úplně poprvé, volá, vůbec neví, co se děje. Tak má plošný spely, že jo, nějaký. Něco opravdu děsivého. Asi nějaký má. Já se bojím té arény, to zase vyhraje to nějaký šachek. Bude mi potěšení. Kde se ukrývají nepřátelé? Veďme ovcí. Ale víčka je drahá, jak si vyně, vole. Dělá si prdel, úplně k hovnu. Jak hovnu, no. A dostaneš jenom jednu, že jo, vždycky. Kdo bude první? Veďme ostří. Dobře se nám povede. Ty vole, to je hra pro židy, ne? Ty vole, se zbláznili. Je to těžká hra, no. Ale tak budeme jí hrát, co? Pak si ji naučím, bude to prdel. Arena. To jsem si dal, jak to dopadne, ty vole. Ty vole, to je všichni proti všem, jo. Fáno. Kam to utíkáš, Vajte? Zaseknu ti jednu dozad, co ty na to? Ty vole, plamínky. To docela Vajt kuchá, ty vole.
No, White rozdává asi, ne? Že všichni jdou do mě, no tak to jsem jasnej, že jo? Zmrdí zasraný. Jak nejde do tebe, ne? Ty vole, vy jste chcípáci, vole, jděte do hajzu. Takový mám buzerant, tam v životě už nebudu hrát, vole. Jo, to by nevěří tohle. Tak jestli chcete, aby hra rychle skončila, tak jo, jo. Bude mi potěšení. Dobře se nám povede. To není příjemný. Já ti pomůžu, Galvi. Galvi, zabijem Dika, to je hajzl bastard. Ty vole. Pojď na Dika. Tak já se na to můžu vykašlat, jako mě to je jedno, hele. Ty vole, zase po mně ten hnusný jenokcicht. Od kdy se to hraje na tými, vole? Nevím, ale jdou všichni do mě. No, vole! Ty vole, Galvi, ty vole. No mám minus 5 života, že jo? Zase. Tak já jsem jasný, že jo, zase mám minus 5 života. Já už na nic nemám manu. Ech jo. Ty vole, Ninja Turtle je zabil všechny, ne, ty jo. Příště jdem do něj, ty jo, do hajzla. Jsi sráč, ty. Počkej, to je další kolo, jo. Dvě kola, no. Ty lidi nebudu mít životy. Nebudeš, no. Pohyb, rychleji. To bude šílenství, člověče. Bude mi potěšení. Dustingo, člověče. Ty ve Venoxicht, dávajte na ně bacha. Má šestku. Do něj, Galvi. Co zase já? Zabijem Venoxichta, pojďte všichni do něj. Zabijem ho prvního. No, on s tím levelem bude docela nepříjemný pak, no. Musím ho zabít prvního, dementi. No hlavně, že se zabijete první mezi sebou dva, že jo. Jasně, nedřív on čeká, čumte na něj na dementa, zabijte ho. Bude mi potěšení. Zabijte Venoxichta všichni. Tyhle, ty jsi debil, Diku, zabij toho Venoxichta. A co mám dělat, když na mě jdou dva, ty vole? No hlavně, že mi tady honí ještě ten. Vajte! Mám tě, vole, já potřebuji životy. Zabijte Venoxichta. Zabijovajte, do něj! Zabijovajte. Chcípni, uchyle! Venus mrt, ty vole, ještě... Kde se ukrývají nepřátelé? No, nevím, kde se ukrývají nepřátelé, asi brzo ze mě bude nepřítel. Kdo půjde první? Rád na to, ty vole, já jsem v haraně úplně zbytečný, já to nemám co dělat. Kdo půjde první? Biku. Tak jo. Zrovna Dick mi ubližoval, ty jo. Veďme ostří. Raději jsem se měl stát farmářem, jak si to převal. Jo, tak tohle zvládnu. To budu zrhat jak blázen. Bude mi potěšení. Zazdingo, člověče. Jasnačka, člověče. Tohle kola se bát nemusím. Jak pak jsou často ty lučišníci? Nevím, možná nějaký každý tři kola, nebo něco takovýho. Druhý. Bude mi potěšení. Pohyb, rychleji. Bude mi potěšení. Zazdingo, člověče. Pohyb, rychleji. Každý tři kola mi projdou, tak to je nádhera. Tam bych si na ty tři kola vždycky nakoupil lahvičku. Dobře. Dobře se nám povede. Dustingo, člověče. Mě má na úplně k hovnu, já nepoužívám žádný spell, to je hustý, co? Já mám samý pasivky. A pak mám, že dostávám víc goldu za dementa, no tak to je nádhera. To je takový spell, který jsem si vysněl. A to ti dává náhodě i ty spely. Jo, dává to náhodně spolu, no, však jo. Co si stěžuje, když má největší level? Bude mi potěšení. To mi něco připomíná tohleto. Venoxicht. Jasnačka, člověče. Pohyb, rychleji. Ty vědět si vydělal nejvíc peněz, co mi ktá. Pohyb, rychleji.
Já nevím, kde je vůbec, ty vole debil. To se nechal zabít, teď stačí před ním a utíkat a střílet. Pohyb, rychleji. Tak napiš mu, ať si ho šetří na ty. Na lutišníky, já nevím, jak to. Pohyb, rychleji. Tazdingo, člověče. Dobře. No a ještě šestku ani nemám, ty vole, já si ji snad ani dávat nebudu, já mám klony, ty vole. Na moji postavu, kde nemám žádný damage. To já mám klony na svoji postavu, kde nemám žádný damage a nemám vůbec nic, ty jo, to je. Jinak 10. kolo bude zase arena. Fakt jo. Kolik je tady kol? Nevím. Asi 1000, ne? Jako ono za chvilku začne docela rychle prohrávat, takže ono, někdo. Zhyň! Je mi líto těch hlupáků. Mé ostří žízní. Kde se ukrývají nepřátelé? Ach, jsou tuhý. Rychleji. Jo. Kde zabij ještě? Dick. Dick. Jenže Dick nemá šanci, aby to nedal, že no. Teď se vždycky vlastně jede bomby, no. Má dobrý lifestyle, no. Na to dám teď, ty jo. Na tohle to mi chybí prachy. Podspuňáme tady ještě na nějaký... Ring of Regeneration, není tady něco na to? Na co? Na Ring of Regeneration nějaký recept. Jo, je. Taková ta Defensive Recipe Soap a Staff of Preservation. Druhý item zleva, co stojíš ty? Druhý item zleva. Střílející už jsou, jo. Do prdele. A ty se do toho musí trefit. Nemusí. Ono tě to dolítne, jo. Fakt jo. Myslím, že jo. Nádhera. Tak ty mě zabiju jak nic hoší. Jo, to mě dolídne vždycky, tyhle ty ubírá jak svině. Ty lidi dávají 20 až 30. Kde se ukrývají nepřátelé? Mě došlo mana, ou. Ty magoři ubírá jak svíň. Pohyb rychleji. Dobře se nám poved. Jako nemám na ně, mi jich projde 10, ty vole. Život je krutej. Ultimátka mi bohužel nenaběhla, no. Ty vole. Tak to jo. Třeba jsem to nedal, no. Ach jo. Já jsem to měl udělat jako ten, jako Dick. Zajít do zádu. A nechat jich pár chcít, nebo zbytek dodělat. Tazdingo, člověče. Dobře. Ty má potřebu, já jsem pocas, ty vole, ježišmarja. Já jsem přijel líto, že potřebuji ještě 500 goldů, že jo? Ty vole, já jsem vůl. Tak to jsem v prdeli, no. Ježiši, ty taky střílej, ne? Jo, házej, nestřílej. Tak to zase budu tuhej. Bude mi potěšení. Dobře se nám povede. Já bych potřeboval ty prachy z nich. Mé ostří žízní. To je všichni. Je mi líto těch hlupáků. Já bych potřeboval level. Jasnačka, člověče. Ty
Ty, já jsem si dal to ultimátku a ta ultimátka nestíhá dobývat mi životy, vole. Jak jsou to namušení. Ale 4 bych mohl ještě dát nějak. Tak vajte tu, hej, to je skvělý. No, tady doufám, že to líp nám vypne hru všem. To by byl podělo. Jedna už jsem taky tuhej skoro, kolik mám životů? 17, ty vole, tak teď budu mít 12. Ono to nebude dlouho trvat, vole, a příští kolbu jaký tuhej. Už nevydělávám ani peníze. Kdo to vůbec dal, tenhle level? Já. Cože, ty máš nějaký plošňák? Mhm. Tak to se nedivím. Já mám úplně nejpíčovější spely, vole. Ale prosím tě. Tak jako dobře, první pasivní mi dává armor. Tak dáme dá 4 a do armoru. Druhý mi dává peníze za creepy. První dva levely 0, třetí, čtvrtý, pátý 1. Potom třetíři, ježiši. Veďme ostří. Ty jsou nabušený jak prase. Malinko. Ty dám ještě. Bude mi potěšení. Zabíjet je hračka. Že... Zabíjet je hračka. Že jsou tak pomalý lemry hnusný. Demek jí hero, ty vole, co se jich neviděl. No ty hodně zabijou, kreténi. Jakože já tady to nedám ani náhodou, no. Zhyň! Bude mi potěšení. Jeď, ty dement. Dobře se nám povede. Zabíjet je hračka. Běž. Ty to běží ještě další obuz noxich. Dobře se nám povede. Jeď nahoru. Nahoru. Pohyb rychleji. Jo, teď mě obklíčili, no, no, kreténi. Ty vole, jak já budu taky tuhej brzo. No. Tak možná už je po mně, ne, kolik jich je, 4, 5, 6, no. Asi 9. No, zbyly mi dva životy. No. Round 10 duel, tak to bude po mně. Kdo tohle z vás dal vůbec? Nikdo. Díku, jak to s tebou vypadá, člověče, ty to. Jo, ty to takhle. Když se takhle nabíchá HPčka, no. No, že oni jsou sráči, oni jsou moc široký, že tě rychle uklíče, já jsem takhle. No, nevím, jestli si Dick, člověče, naběhne HPčka. Ale on si sekne jednou a vždycky si vysaje, to je dobrý. Co dělá? To dělá vůl. Vždycky si jaká švihnout jednoho, no, utíct, snažil se seknout ty další, no. No, Niku, tady to bylo čestný. A jak si stěžoval, ne, Ninja Turtle, ten Venoxicht. 39 života má furt, ne, a stěžoval si. Dobře. To bude asi ještě zlouhávají. A on to tímhle tempem může táhat do nekonečna. Tady toho prvního zabije, ho. Kdyby to neběhal, tak to by. Tak by zase toho prvního zabil. Je dobrý, že má strength, no. Já jsem na agilitu a je mi úplně k hobnu ta agilita. Agility, inteligenci. Inteligenci, je mi to úplně k píče. A ten hrdina opravdu, jestli to bylo random, tak jsem dostal největší šit. To je. Cože? Takovej spell bych chtěl taky, ty vole, a ne? Ne nějaký pasivní kokotiny. Já mám manu a stejně ji nevyužiju v životě, já to nechápu. Diku, to jednou můžeš zabít určitě, nebo dva, to jsou na jeden hit. To už je dá všechny, že? Dáš je všechny, Diku, když už tě nedaj. Dick Stream has been awarded 50 goldama. No, skvělý. Teď to měl spíš napsat, že je poslední, kdo to dal. Tak.
Kde jsou krývají nepřátelé? Co si koupím za 200 hovno? Tak... Veďme ostří! Dobře. Jen se kou. Kde jsou krývají nepřátelé? Tak jdem chcípnout další kolem. Dva životy. Tak to nedám nic. Teďka je arena, že jo? Yeah. Tak to jsem jasnej. Kdo půjde první? Mám nejmín života, mám nejmín útok, mám nejtrapnější spely, takže já bych věřil, že je jasně asi kdo brzo skončí. Já jsem zrovna uprostřed té. Po jedno se mi teď bude hodit. Bude mi potěšením. Dobře se nám povede. Tazdingo, člověče. Pohyb rychleji. Ne, Venok, si chce hlavně najít do mě. Já mám blbej útok. Teď mám té boty rychlosti, jak mě může chytit ten debil. On tě ani nemusí chytit, ono stačí, aby do té párka střelil, že? Vy máte někdo boty rychlosti, že jste rychlejší? Kurva, ten čurák má infernála! Co děláš, Diku? Dick machruje. Hele, zvláštní je, že Dick běhá stejně rychle jako já a to má boty rychlosti. Machá, vole, infernál. Bude nasranej infernál. Tak jde pro mě, ne? Je nahýtě do tebe, Diku. Ne, on je furt po mně mentál, ty vole. Ty vole, klon. Dobře se nám povede. Bude mi utěšení. Jak všichni z druhé před tím příkem. To je moc. Dobře. Jo, no. Dobře se nám povede. Do, jděte do píči. Minus 3 životy. Tak nazdar, mějte se, zdar.